Jestli je podle mě něco nespochybnitelně dobrý nápad, tak to je nápad založit Evropskou unii. Zrovna tak dobrý, jako třeba byl Marshallův plán. Vymyslet společenství národů, aby nebyly v Evropě války, proti tomu snad nemůže nikdo nic mít. Jestli jsem Evropan, já jsem strašně pyšnej, že nás do toho klubu vzali. A to mi zůstává od chvíle, kdy se to stalo. Už je to 14 let, myslím. Ano. No, já jsem pecival, čili nemám moc zkušeností s cestami po cizině. Ale když se dostanu na letiště a vidím tam třeba napsáno členové Evropské unie zde, tak se ve mně ta radost, že jsem členem, vznítí. Já si myslím, že bychom měli být hrdí, že jsme v Evropské unii a měli bychom se hambit za každé selhání. Já bych chtěl, aby Česká republika měla v Evropské unii pověst spolehlivého spojence.